Thank you.
Thank you.
Aș dori să-mi
Sencilla mi rubí de cordillera.
zbůžka odletí, slunečko zasvítí, a já ti potej půjste na drhám lidí. Zbůžka odletí, slunečko zasvítí, a já ti potej půjste.
tady do sálu a přikoupíme větší kultura příště. Děkuju. Tohle skromné poděkování a navíc ještě musíte také říct, máte s sebou CDčka pochopitelně, prodej a tak, jak jsme se bavili tady alespoň chvíličku předtím, tak samozřejmě Vlado i všichni muzikanti jsou potěšeni, že jste přišli a že nejenom v té západní Evropě jim tleská obrovská prostě spousta publika, ale že jste i vy tady jako domácí diváci přišli je podpořit, protože jak se říkává, že doma nikdo nebývá prorokem, tak to platí velmi často a v případě dnes Kumpánových muzikantů jste toto tam vzrušili, takže jsme rádi, že jste přišli a přejeme vám samozřejmě hodně štěstí, zdraví a pohody do vašeho osobního života, ať se vám daří. Muzikanti, kteří jsou tady v sále, jich tady plno, tak snad věřím, že jste hodně a hodně inspirováni a že i vás to potěšilo jako takový ten muzikantský zákusek. Šťastnou cestu domů, mějte se hezky a někdy příště. Díky. Yeah.
mi